Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás na 19. více hlasech. Zároveň tady vítám naše dnešní hosty. Jsou to manželé Tichotovi. A pan František Novotný. Zdenka Tichotová, jeho paní a František Novotný. Jsou to 19. vícehlasy. Nevím, jestli je tady někdo z vás, kdo byl na těch historicky prvních vícehlasech. Tento pořad je čtvrtým rokem a před 3,5 lety v roce 2016 v únoru už tady byl pan František Novotný. Tehdy poprvé otvíral tento pořad společně s dvěma pány, s panem... Od té doby jsem si sem netrouf. S panem Jaroslavem Krčkem a s Karlem Hanzíkem. Kdo chodí na vícehlasy pravidelně, už asi ví, že ty moje úvody jsou poněkud netradiční. Jsou to takové anonymní ankety, kdy já se ve svém okolí ptám, kdo je podle tebe ten, který host. Nyní pro tyto vícehlasy jsem nedělala tu anketu tak rozsáhlou, ale vrátila jsem se právě k těm historicky prvním vícehlasům před těma 3,5 lety. A zeptala jsem se ne pana Novotného, který tady seděl, ale těch dvou pánů, kteří tady seděli s ním. Vítám tady Karla Hanzíka, který jsem přijel. Zeptala jsem se jeho, kdo je podle něj ten, který z hostů, kteří tady dneska sedí. A Karel Hanzík, který tady seděl jako netradiční výrobce hudebních nástrojů. Já mu stále říkám výrobce netradičních hudebních nástrojů, on si stojí za tím, že je netradiční výrobce hudebních nástrojů. Takže jeho reakce jsou. Takže za prvé, Jiří Tichota je muž na pravém místě. Nedovedu si představit někoho jiného, kdo by dokázal dovést spirituál kvintet do takových hudebních výšin. A jeho metoda rekonstrukce loutnových intabulací. A nyní mám přečíst německý název a myslím si, že Karel sem nepřijel kvůli tomu, aby se osobně setkal s Tichotovými, ale kvůli tomu, aby mě slyšel číst ten německý název. A já jsem si to přeložila, omlouvám se panu Tichotovi, jestli chce, může to přečíst on. Já jsem si to přeložila intabulace a česká komunitní píseň, nebo na přelomu 16. století, nevím. Takže zkrátka, tato rekonstrukce loutnových intabulací je taky pozoruhodná. Za druhé, Zdenka Tichotová je výborná zpěvačka, která mě svým hlasem už mnohokrát uspala a způsobila mi celonoční otlačeniny od sluchátek. A je dokladem toho, ve vší úctě k ctěnému panu Jiřímu, že ženy žijící po boku mužů, kteří si jdou les, kdy za svým posláním hlava nehlava, jsou nezničitelné. Za třetí, František Novotný je člověk, se kterým bych se rád setkal. Možná bych měl proto něco udělat a na tyto vícehlasy přijet. Jestli věk dovolí, přijedu. Takže děkujeme, že jste tady. Zeptala jsem se Jaroslava Krčka na to samé. Kdo je pro vás Jiří Tichota, Zdenka Tichotová, František Novotný? A zde jsou jeho reakce. Manželé Tichotovi. Kdo neví, kdo je Jaroslav Krček, nevím, jestli je tady někdo takový, je hudebním skladatelem, dirigentem a uměleckým vedoucím souboru Muzika Bohemika. Je. Omlouvám se moc. To je on. Omlouvám se moc. Takže, manželé Tichotovi. Za prvé jsou to báječní lidé. Za druhé báječní muzikanti. Zdenka je velmi dobrá, stylová zpěvačka
A Jiří je muzikant tělem i duší a má můj veliký obdiv za celoživotní dílo, které vtisknul do svého souboru Spiritual Quintet. Navíc je to člověk nesmírně vtipný. Já jsem se vždycky těšil při naší spolupráci, které nebylo málo, na jeho humor. Samozřejmě jsem se také vždycky radoval z našich společných vystoupení, čímž myslím naše společná vystoupení muziky Bohemiky a Spiritual Quintetu. Na dodání bych řekl, že je mám oba moc rád. A taky rád vzpomínám na to, jakou dobrou sekanou přichystala Zdenka pro celou muziku Bohemiku, když jsme zkoušeli u nich v bytě na společný koncert Litomyšle. Manželé Tichotovi, Jiří Tichota, Zdenka Tichotová. František Novotný. Možná ho hodně lidí zná nejenom jako textaře Spiritual Quintetu, ale také jako třeba moderátora Českého rozhlasu 2 v poslední době, asi zejména tam. Takže, kdo je František Novotný v očích Jaroslava Krčka? Já bych řekl, že to je nějaký můj kosmický bratr. Od prvního okamžiku, kdy jsme se potkali, se naše duše obejmuly a je z toho přátelství až za hrob. A přátelství je úžasný cit, úžasný projev lásky. Přítele nemusíte vidět celý čas, ale přesto víte, že přítel je ten, který vás nezradí, nepomlouvá a má vás rád. A to jsou konec konců všichni tři. Všichni tři jsou mý skuteční přátelé. Všechny je velmi objímám a zdravím z Chorvatska. Jaroslav Krček vás to pozdravuje. Taky moc přijet. Přeji vám příjemný podvečer. Já pro tento večer předávám moderátorské žezlo v podobě tohoto mikrofonu panu Františku Novotnému. Režie pořadu bude nyní v jeho rukách. Vás poprosím, milí Tichotovi, abyste si vzali také mikrofon, zapnuli ho. Až na to jde. Děkuju za žezlo. Já už s ním v tom rozhlase vládnu, teda ono vládne mnou spíš 45 let. A dovolte, abych vám všem poděkoval, že jste přišli. Řekl, že je mi velkou ctí a radostí být mezi vámi. A že je mi velkou ctí a radostí být tu prostě v téhle báječné společnosti. Já si dovolím začít jednou muzikankou. Až tvoje prsty rozechvělé na útlém krku spočinou, až vzlikne touhou duše v těle a nevynecháš jedinou z možností kradných políbení uprostřed polí mezi pražci, až zbudíš bouři v okamžení a v téže chvíli vrátíš klid, až doteky se v tóny změní, tvou kytarou bych chtěla být. Prstoklad najdi, stačí chtít, odemknou dveře tajní strážci a tajné struny budou znít. Já myslím, že tou kytarou by chtěla být většina posluchaček a faninek, které Jirka měla, jeho žákyň, ale přeci jiný, žádné se to nepodařilo, nejedné ano. O té kytaře bude řeč. Víte, Jirka Tichota, já si stoupnu, je vlastně má doktorát na Univerzitě Karlově. Ale vlastně, když se člověk, kdyby se podívá vlastně na jeho práci doktorskou, tak by zjistil, že by vlastně měl studovat na DAMU. Ano, protože on dostal ten titul za vlastně práci, za objevitelskou práci v oblasti loutkových tabulatur. Z toho loutkových tam prostě někdo napsal na tom studijním loutkových. A Jirkovi se vlastně tahle ta oblast stala osudem. Ono to má, každý to máme dané, já tomu věřím, že prostě osud máme každý daný a je to jenom vlastně cesta, jde o to, jak po ní půjdem, jestli si budeme všímat toho krásného kolem sebe, nebudeme potom šlapat, nebo jestli budeme koukat jenom, kde jde jaká díra mimo a kde co všecko. Ti, co na to nekoukají, samozřejmě občas kopítnou, nabijou si ústa, ale pak se otřepou, protože vidí víc toho pěkného.
ti, co na to koukají, tam obvykle spadnou taky. Já jsem rád, že tihleti dva lidé jsou tu a vím, že Jirka je jakožto náš, on to není jenom náš, podle mě to je i přední evropský muzikolog, protože pokud jde o tu loutnovou oblast a i o hraní na loutnu, tak nevím o tom, kdo by byl před ním tak skvělý a tak dobrý a tak úspěšný. To všechno ho stálo nemalé peníze, to jako to teď pochválím, ale fakt je, že Jirko, prosím tě, ty jsi s těma tabulatorama prožil dost zajímavých historik. Něco jsem s tím prožil i já, když jsme tuším Trabantem jezdili na nějaké známky ty staré tabulatury hledat. Co je to tabulatura loutnová? To se těžko popisuje. Jirko, vem si ten mikrofon, ale my, když to přinesl do spirituál kvintetu, to je vlastně muzika stará přes 500 let a Jirka si dal tu práci, že z těch tabulatur tu hudbu oživil. Čili najednou tam zazněla hudba, která se hrála na dvoře Rudolfa II. Předtím někde v Padově, to mám myslím Paduána, že jo, Pavana, za 10 šliskových knedlíků, z toho nakonec byla, ono jich bylo 15, k tomu se můžeme dostat, ale ta tabulatura to je vlastně záznam, starý záznam hmatu na nástroj, který v té době tuším dominoval, a to vám řekne Jirka, prostě byly to hmaty a u toho byla spousta jako písmen a slovíček a čeho. Jirko, řekni něco o tabulaturách. Tak na dotaz, když se to mluví o titulech, na dotaz pana doktora Novotného, já loutkový doktor, nejspíš řeknu, že to písmo je tak prapodivné, protože to ve skutečnosti není písmo, ale jsou to obrázky hmatu. A pro jejich zapsání se používalo v různých zemích té doby různé písmo, takže tabulatury je několik podle kulturních oblastí tehdejší Evropy. A ta nejméně čitelná je německá tabulatura, která nemá vůbec osnovy, nevypadá to jako noty, vypadá to jako nějaký účet, nebo... Jsme říkali, že to je účtenka z čistírny, když nám chcete ukázat, jak vypadá tabulatura na zkoušku ve spirituál kvintetu, tak... Já jenom řeknu, pane doktore, a teď už mlč, Franto, když dořeknu tu historku, tak si myslím, bude tabulatura popsaná velmi dobře. Já jsem se v době, kdy jsem začínal, už jsem měl přidělený obor na muzikologii, teda, že se budu věnovat starým notacím instrumentálním, protože pro všechny nástroje kdysi existovaly místo not tyhle tabulatury, ale nejdíl se udržely u strunných dynkacích nástrojů, speciálně u loutny. A já jsem se dozvěděl, že na Slovensku, které v té době bylo Československo, čili součást republiky, v Levoči, v evangelickém liceu tamním, mají nějaké dva svazky tabulatur, které jsem neznal, a tak autostopem, jak se tenkrát jezdilo, ve studentském prostředí jsem dojel na Slovensko. Jednu tu tabulaturu o druhé už nevěděli, jednu jsem si nafotil, měl jsem s sebou foťák, ještě samozřejmě na film, tak jsem ji celou nafotil a zase autostopem jsem se pustil domů. Ale jak to u autostopu bývalo, nedojel jsem, skončil jsem na Zlatých horách, to je nahoře na severní Moravě, žádné auto už nejelo, pak se začalo stmívat a věděl jsem, že je s autostopem konec, tak jsem se pěšky vydal do nedalekého města, kde bydlel jeden můj kamarád, u něj jsem přenocoval a druhý den s tím foťákem, ve kterém byla cívka filmu s tou tabulaturou ze Slovenska, jsem se vydal na procházku ráno. A udělal jsem pár obrázků a dojela mě motorka, na něm dva vojáci, důstojník a ten šofér, teda, který ho vezl. Zabavili mě fotoaparát a řekl, že jsem fotil ve vojenském prostoru a že oni tedy musí ten film nechat vyvolat a když to nebude závadné, tak kde budu ubytován a tím dám adresu a že mě ten foťák vrátí teda. No a přišli asi za 2 hodiny, přišlo jich asi 5, tak jsem se lekl, co se děje. A oni mi řekli, tak pane Tichota, soudruhu Tichota tenkrát,
My jsme ten film prohlédli, z toho vojenského prostoru tam nic závadného není, ale ten film je plný šifer, které jsme odeslali na šifrovací oddělení ministerstva vnitra a tím jsem o tu tabulaturu na Slovensku zase přišel. Mimochodem už neexistuje, už se neví, kde je. Tak, v archivu? No prostě ten film, který to mohl zachránit, ten je někde na ministerstvu, jestli to schovali, jestli to tam ještě mají. Tak takhle vypadá podezřele každá tabulatura. Samozřejmě v ní není nic jiného, než zapsaná dobová. Není nic jaksi zapsaného jiného než hmaty. A ta tabulatura je velmi výrazný a důležitý moment vývoje notace, protože zatímco vokální hudba se zapisovala jinak, takzvanou menzurou v té době, menzurální notace a tabulatury byly pro nástroje. A ta menzura, ta musí mít posuvky, Bčka, křížky, všecko, o to jste zavadili, anebo se to dokonce v tom dobře vyznáte, nevím, ale každý, kdo viděl noty, ví, že tam bývá předznamenání. A tabulatura to nezná, protože ta zapisuje hmaty a nemůže být spor o to, jaký tón to je, kdy. A když se najdou starý vokální skladby zapsaný menzurou, tak vždycky je otázka, jestli tam je správně předznamenání, jestli jsou ty noty zvýšeny, nebo je tam odrážka, protože to se nepsalo, to se předpokládalo, že ten člověk, uživatel zná. Takže jsou nejrůznější zápisy téže skladby a tabulatury v tom udělali pořádek. Protože tenkrát si lidé zapisovali i vokální skladby, které se líbily, písničky prostě, zapisovali si to, co se jim líbilo a v té tabulatuře vidíme přesně, jestli je to B, nebo jestli je to H, jestli je to FIS, nebo F. Tak dneska se tabulatury prohlížejí nejenom proto, aby jsme poznali tu muziku, ale abychom také věděli, jak ta muzika správně zněla. Tak to je k tabulaturám. Soudruhu doktor Tichota nám zdůvodnil důležitost. Ano. Ano, ne, on je používá dosud doma jako obraný. No, ale já chci říct, Jirka je člověk, který byl vlastně přijat i nepřijat na katedru dějin hudby. Tehdy pokud to vím, protože jeden pan profesor Sichra tě přijal. Jo, a to je složitá. Pan profesor Očadlík, protože oni se neměli moc rádi, pokud jim, tak potom, když si přišel, že nastoupit, přijal ho hned do druhého ročníku, protože Jirka byl opravdu talent od pána Boha. Tomu se dostaneme. Františku, aby z toho nebyl životopis můj. Já ne, myslím, ale je to zajímavé, ať lidi vidí, co všechno je možné. Jo? A že to je talent od pána Boha, tak to si vemte, jak on krásně vládne kytarou a on vládne i tou loutnou. Tím famózním nástrojem renesančních vlastně trubadurů, Jacquesů a vůbec truvérů a všech těch... Nenadávej jim. No ne, je to úžasné sledovat, jak, navíc je úžasné, když máte dost času, sledovat, jak ladí. Říká se, že loutnista většinu času proladí. To přísloví přesně zní. 50letý loutnista 30 let proladí. Tak. Čeština má vůbec krásná přísloví kolem loutny, když jsme se dostali tak k té loutně, aby došlo také na Zdeníčku, tak já řeknu něco, co říkáváme, když opravdu mám sebou loutnu a hrajeme, Zdenička zpívá. Češi vymysleli krásnou věc, čeští loutnisté. A to jsme někdy v 16., 17. století, kdy loutna byla nejrozšířenějším nástrojem, nejoblíbenějším. Tenkrát loutnisté vymysleli toto samoobrané rčení. Huď oslu na loutnu, osel slyší, ale kochání žádného z toho nemá. Takže my, než začneme hrát, tak tohle řekneme a pak říkáme, tak my vám teď zahrajeme
a kdo z toho bude mít kochání, a kdo z toho nebude mít kochání, kdo pak je? Fakt je, že Jirko... Tak to jsem řekl, že my bychom třeba předvedli. No. Platí to i o kytaře. Huď oslu na kytaru. Osel slyší, ale kochání žádného z toho nemá. Podívejte se, kam se dívá. František Novotný zásoboval spirituál kvintet jako první českými texty. Odměnou mu většinou byla strava. František k nám chodil hladový, protože věděl, že budeme chtít nějaký text. Což je vidět například z jednoho, který se přímo jmenuje Pavana za 10 švestkových knedlíků. To jsme kdysi nahráli, ale nebylo jich 10, bylo jich mnohem víc. Ano, vařili je všechny Jirka v paneláku, na pecinách, na to nemůžu zapomenout, řekl, a dokud nebude text, neodejdeš, tak jsem zemřu hlady. Řekl, zemřeš a šel vařit švestkové knedlíky, nakonec toho ta pavana byla. Tak, Zlínčka zaspívá text Františka Novotného na irskou lidovou baladu o lásce a bohatství a František to moudře, ten protiklad lásky a bohatství, vystihl v názvu Zlatá klec. Tvůj stín mě doprovází, mám koní. Jsou všechny chvíle, kdy byl jsi s vším tak jist.
prázdnota ožije. Něco se začne dít. Najednou v pohybu jsou všechny svaly světa. Z vědeckých závěrů jsou jenom prázdné krachy. Vesmír si povzdechl, z osudu vrkot zpéta. Mocní i bohatí už také blednou strachy. Pohnul se pouhý list, lísteček jediný. Všechno je na ruby, jen strom tu zůstal stát. Všechno jde, běží, letí, ve zlomku vteřiny. Na flétnu života faun začal tiše hrát. Víte, já když oba dva poslouchám, tak si uvědomím, jak je to krásný, když osud některé cesty pěkně propojí. A když slyším hrát Jirku, tak si vlastně uvědomuji úžasnou věc. Já to vemu okliku, jako když jsi vlastně se začal učit hrát na kytaru? A u koho jsi studoval? U nějakého ticho. Já jsem samouk, já jsem se nikdy neučil na žádný nástroj nikde. Tatínek můj si to nepřál, měl se mnou jiné plány, pořád doufal, že budu studovat třeba medicínu. Mám dojem, že něco z toho, co sám by býval rád, jako prožil ve svém osobním životě, potom posunul na mě a prostě toužil potom, abych já dělal to, co on kdysi dělat chtěl asi. Ale nakonec to dopadlo jinak. Tatínka začal... Tak tu medicínu ty léčíš. Je to pravda, že jeho muzika léčí. Víte, když se mě ptali kdysi někde jako o spirituál kvintetu a publiku, tak tam já říkám, že tam dochází k úžasnému anatomickému zázraku. Že oni hrají, zpívají, tedy používají hmat a používají hlasivky a lidé naslouchají, dívají se a přitom spolu komunikují srdcem. Takže já si myslím, že tatínek by měl stejně radost. To nevím, každopádně začátek vypadal jinak, protože já jsem už chodil do školy, když skončila druhá světová válka, my jsme bydleli mimo Prahu, protože tatínek byl za první republiky vysokoškolský učitel a jak známo Němci pak zavřeli ta Opletalova doba a aféra, že jo, a zavřeli studentům vysoké školy, takže tatínek se ocitl bez zaměstnání a nasadili ho do fabriky v Radotíně, do továrny. A tak my jsme se přestěhovali do Lahovic a teď já jsem prožil válku v Lahovicích a po válce jsme dostali náhradní byt zase zpátky v Praze na Pařížské ulici po Němcích. A v tom bytě bylo pianino a já jsem si samozřejmě hned na tom jako kluk začal něco brnkat a zkoušet a tatínek řekl, to piano musí z domu, odvádělo by kluka od učení. Takže já to měl takhle zapikolovaný, ale potom došlo a samozřejmě to není nic humorného k tomu, že tatínka na začátku 50. let komunisti zavřeli, bez udání důvodu, jednou nepřišel prostě z práce domů a půl roku jsme vůbec nevěděli, maminka nevěděla vůbec, co s ním je, nedostali jsme žádnou zprávu, nic o tom. No a v té době, kdy dva roky drželi otce ve vězení, maminka mi koupila kytaru. Takže to bebetešnictví. Bebetešnictví a tatínek, když přišel a viděl, já už jsem na to docela uměl za ty dva roky, tak už mě samozřejmě s tím nechal, ale stejně před maturitou, řekl, kytara půjde z domu před maturitou, až po maturitě ji zase dostanu zpátky. No. Takže já jsem nikam nechodil, učil jsem se sám, velmi mě to bavilo. A teď chci říct, mě napadla jedna úžasná asociace. Všimněte se, když posloucháte Jirku, jak hraje na kytaru nebo na tu loutnu, tak já jsem si najednou uvědomil, že třeba i náš světově nejproslulejší skladatel, Antonín Dvořák, když si to vezmete, tak on měl jenom základní vzdělání a dva roky varhaní školy v Praze. Bydlel v takovém kumbále, čuměl do... Dvořák čuměl, to by se líbilo. No, ne, jako díval se jenom do zdi, hnedka měl za oknem zeď. A aby mohl cvičit, tak měl namalovanou klaviaturu na stole. A na té vlastně Dvořák trénoval. A
najednou vidíte jakou úžasnou muziku, které ten člověk nakonec díky tomu, protože mu to bylo dáno určeno, protože byl geniální, pane doktore. Já si přihřeju polivčičku. Jestli pak víš, kdo učil Antonína Dvořáka hudbu? Já vím, to byl některý z těch prapředků a to na něj taky bonznu. Pradědeček Antonín Líman byl učitel. Ano, takže vidíte, že ty geny nějaká ta spojenost. No jak to bylo vlastně? No, tak to už jsme řekli. Pořád se mluví o mně díky tobě, já ti to nemůžu vracet, protože já neznám, ale já ještě řeknu, jak se dostala, teda předám slovo Zdeníce, protože ta to měla naopak. Tam jí tatínek k muzice vedl a splnil jí, myslím, něco, našel jí něco, co jí velmi bavilo, protože Zdenička chodila na, z jeho invence, z jeho nápadu, chodila do dětských sborů, kde si to užíval, pokud vím. Těžko, zajímá tě to? Já nejsem důležitý, já jsem osoba obslužná. Chápeš, že moderátor je osoba obslužná. Tak dobře. Tak já jsem jako dítě, teda jestli mám odpovědět na to, jak jsem se dostala k provozování nějaké muziky, tak jako dítě školou povinné, první a v druhé třídě, mě zase naši dali teda na piano. A to teda nevyšlo. Já jsem opravdu nechodila. Já jsem chodila za piano pořád. A tak v té druhé třídě to už všichni vzdali, protože prostě jsem necvičila a bylo mi hamba tam chodit do těch hodin, když stejně jsem nedokázala nic předvést. Tak z toho se šlo. Tak aspoň můj táta teda řekl, tak dobře, tak vemu tě do sboru, budeš chodit do dětského sboru. Tak mě vzal do rozhlasového, to byl tehdy Dismanův teda dětský sbor, tak tam jsem byla asi dvakrát, to byla asi třetí třída, no a potom v páté třídě, tak mě odvedl do, to byl tehdy televizní sbor, dokonce dětský, ten asi za půl roku zrušili, takže z toho taky sešlo. Tak, ale on byl tak vytrvalý teda, že nakonec mě zavlekl víceméně do Kýnova dětského sboru. A tam teda mě opět přijali a akorát mi říkali, a tak dobře, tak a chceš teda, to mi tykali jistě, chceš chodit teda dvakrát týdně nebo třikrát týdně. Já jsem řekla samozřejmě dvakrát týdně. A tak jsem chodila asi, no nevím, tři měsíce, teda dvakrát týdně, no ale pak jsem zjistila, že dvakrát týdně znamenalo, že chodím do takového béčkového sboru, do toho záložního. No a to přece jenom jsem byla do té míry ambiciozní, že jsem chtěla přece jenom chodit do toho koncertního, do toho Ačka, ano, tak jsem řekla, že bych teda přece jenom chodila třikrát týdně a opravdu tam už jsem se teda nějak zaháčkovala a tam jsem asi tři roky nebo čtyři roky teda zpívala naplno a opravdu mě to velice bavilo, velice chytlo a to bylo dobrý teda. No. Děkuji. Ten jsem moderátor, já, protože jsem pořád mluvil o mně a já jsem se nemohl jinak bránit, o tobě jsem nic neřekl, tak se tě chci zeptat, jak ty jsi se dostal ke psaní básniček. Já myslím, že se zeptáš k muzice, to je zajímavé. Jak jsi se dostal k muzice? Mimochodem to není hloupá otázka. My se známe oba jako zpěváci, protože i František chodil do vysokoškolského uměleckého souboru. Ano, a František začal spolupracovat se Spiritual Quintetem, protože všichni úvodní členové Spiritual Quintetu byli vysokoškolští zpěváci z toho VUSu, vysokoškolského uměleckého souboru, kde František prostě... Já jsem tam zpíval playback, protože my jsme zpívali s Oldou Ortinským, jsme zpívali bas. Olda zvlášť měl takový krásný bas a byl to bezvadný. On to byl tenorista, ale protože zjistil, že na dámy působí víc hluboký hlas. Tak klesnu.
No, povídej mi o tom. Ale je to tak, že fakt je, že my jsme si nikdy nestačili zapamatovat celý text, tam třeba byly texty v cizích jazycích nebo latinsky, tak jsme se každý naučil kousek, vždycky jeden zpíval a druhý otvíral pusu. To je to, ale nesmíte otvírat pusu, když všichni ostatní přestanou, to se to probíhne. Já se vám dostal k hudbě, protože když já byl dítě, tak a to budete pamatovat vy mnozí taky, tak byla vlastně taková jako móda. Patřilo se prostě, aby dítě chodilo do klavíru, do housli. Nevím, proč se říká do klavíru nebo do housli. Do toho klavíru se k tomu se dostal. No a já jsem chodil, no ty na piano. Za piano. A já chodil k panu učiteli Kulhánkovi na housle. A pan učitel Kulhánek byl světec samozřejmě. A takhle mě vzal asi po třetí hodině a říká Františku, hudba je řeč celému světu srozumitelná, ale ty se radši uč ty jazyky, že jo? Ale nakonec přeci jenom zjistil jsem, že to má to kození do housle spoustu výhod, protože futra, tedy pouzdro na housle, mělo dole takové tři kovové čudlíky. A to, když jste si sedli na kouzačku na ten futra, to jste přečeli a ale nesměli jste zastavit dole o tatínkovi nohy. To potom jako se to trošku rozladilo. Ale Františku, ptal jsem se na verše. Veršiny, no. Upřímně řečeno, jako, bylo to trošičku jako Huberta, muže za to pan Nezval a jeho Manon Lesko, kterou jsem viděl jako klouček a absolutně mě to nadchlo. Mimochodem, to je krásná hra, že jednou, když to, tehdy to bylo, tuším, se to jmenovalo D34, to divadlo E.V. Buriana, a tam, když tam zkoušeli Manon, tak Nezval tam byl jako autor a říkal tomu herci vlastně, jak by to asi si to představoval, až kolem právě E.V. Buriana říká, mistře, neříkejte mu nic, on by vás mohl poslechnout, ale je to, to je jenom taková, ale na mě to zapůsobilo tak úžasně, že jsem přišel domů a psal jsem varianty na to, co všechno je Manon. A obávám se, že tak nějak to začalo, jinak prostě slovíčka mě provázala celý život, protože můj tatínek byl členem Evropského literárního klubu, tak jsem měl doma knihovnu. A já jsem vlastně ty knížky bral po řadě. Jo, i s knížkama teda. I s knížkama, tam jsem se naučil slovíčka, no a pak jsem je zkusil používat, no a časem se to nějak takhle zvrtlo. No. Dodnes si pamatuju, jak za mnou František přišel, když spirituál byl v prvních letech nějak, a přines mě na papíru básničku, která způsobila, že jsme pak se dali do té spolupráce, která více méně provázela Quintet po celou dobu existence, což je dneska skoro 60 let. Tak si pamatuju tvoji první básničku, jmenovalo se to Tříska v dlani. Pamatuješ si to ještě? No vůbec, já si nepamatuju vůbec nic. Ano. Já jsem jiný si no, to jak bys mohl psát verše, když si nic nepamatuješ, to bys je musel vymýšlet. No právě, já si radši vymyslím něco jiného, než bych si cokoliv pamatoval. Já myslím, radši vymýšlím, než bych opisoval. No jo, tak Třísku v dlani asi neuslyšejí lidi, ale můžeš jí mít připomínat, přísahu, že vůbec já vím akorát, že Třísku v dlani mám a byla to nějaká jako z kovbojského prostředí. Já jsem si že tam byl nějak, do kluta padla, zavazadla je. To je vždy, zase, to, je to se jmenuje, ano, to se jmenuje Měch od Visky a začínalo to do kouta padla zavazadla a muži leží u schodu, jo to už je pokračování, je to o Visky, jak Viska je všude a do kouta padla zavazadla a muži leží u schodu, jsou jí i plné umyvadla, což také není na škodu. Tak to já už si vůbec nepamatuju a víte, že samozřejmě, že Jirka mě s textama vymet. Až teprve, když jsem začal místo kravaty nosit motýlka, tak mě vzala milost, protože Jirka kromě jiného. Bylo to po jednom státnickém projevu, že začal nosit motýle. Tak Jirka je kromě jiného obrovský jako lovec a znalec motýlů. Já vím, že on je velmi skromný, ale opravdu musím vám říct, že
je to minimálně prostě na evropské špici, to, co rozvítila Maďala. Ono je to, já díky Zdeničce jsem poznal jednoho vzácného motýla u nás, protože když jsme se potkali, teda jednou jsme takhle natočné u pumpy, Jirka říká, kamaráde, já jsem slyšel zpěvačku, kterou bychom tak potřebovali a navíc ona je tak úžasná, to je tak nádherná ženská. A prostě začal trošku, já to nebudu říkat, aby si bys pak se mnou nemluvila, ale no, a teďko mě povídal do Zdenice a dopadlo to tak, že jsme pak jeli na výlet do nějakých lužních lesů, nevím kam, na loch motýla vzácního, co to bylo? A jednalo se o Jasoně Dymněvkové, ale já bych ano, jste, jak už je navedena, Jason Dymněvkový. Abychom se vrátili. Dymněvkový. A já vám ještě to dopovím, ta historka je krásná, protože my jsme tam lítali, já už nemohl, my klopítali přes takový ty kořeny, tam u těch stromů to bylo všelijak podemletý a tak, a pak jsme vám sedli, jestli dáme svačinu a já se podívám a na tom stromě byla cedulka, zde zahynul teď nějaký Ital, jako snad hladý a vysílený, jo. Uprostřed lesa. Prosím. Uprostřed lesa. Uprostřed lesa to bylo, prosím. A tam jsme si sedli a teď víme a najednou já vidím, jak Jirka je naprosto rozpolcený. Protože tenhle ten dýměvkový motýl, kterýho jsme nezahlídli ani náhodou, najednou přilít a sedl si mě na rameno. Kde se věděl, že Jirka neví, jestli má popadnout síťku nebo foťák. Já nevím, popadl si foťák, myslím si, že ta fotka někde nebo síťku. To už si, Františku, nepamatuju a můžu jenom říct, aby jsme se vrátili od tvého přehánění k realitě. Ten motýl už tam 30 let dobrých nežije a nežije nikde v Česku, úplně vymřel od těch časů a s motýlama je to vůbec špatně. A vrátíme se k něčemu příjemnějšímu než k situaci na naší planetě. Ano, k muzice, já bych dal další písničku, Zdeničko, co říkáš? Jo. Tak dobře, možná by si mohla zaspívat teďko sama. A když dovolíte, dostávám se zase ke kvintetu, my jsme v době začátku, vím zcela přesně datum, bylo to v roce 69, kdy lidé, teda studenti, kvůli tomu, jak se vyvíjela situace, v srpnu, rok po okupaci, všude stávkovali. A já jsem na fakultě měl dozor, protože oni tam byli i přes noc, tak jsem tam mezi studentama seděl a měl jsem sebou kytaru, aby v noci, až bude dlouhá chvíle, se mohlo zpívat. A o kytaru mě požádal nějaký mládeneček, student filozofické fakulty, a hrál a zpíval tak pěkně, že jsem se začal o něj zajímat. On se mě představil, jmenoval se Karel Zich, a já jsem mu řekl, jestli by nechtěl zpívat, že mám takovou kapelu. On řekl, že už nás slyšel a skutečně do kapely nastoupil. A tam se František s Karlem Zichem seznámil také jako textař a dodal Karlovi tenkrát krásné texty, které Karel Zich proslovil jako Ghetto a jiné. Takže to je propojení mezi námi. A pokud jde o tu písničku, o kterou žádám Zdeničku, tak Karel Zich, jak víte, se nedožil vysokého věku. Letos v červnu by mu bylo 70, ale nebylo mu dopřáno. A tak poprosím Zdeničku, já musím dát akord, poprosím Zdeničku, aby na připamatování Karla zaspívala jeden spirituál, který on moc krásně zpíval a v jeho případě je také symbolický. Co prej bude s mojí duší, povídaj. Co prej bude s mojí duší, povídaj. Co prej bude
zpívám, co se sluší, tak co bude s mojí duší, povídaj. Počkej jednou, zazní amen, povídaj. Počkej jednou, zazní amen, povídaj. Bouchnou hroudy, bude amen, povídaj. Ať mi na hrob dají fůru kamenů. Ať mi na hrob dají fůru kamenů. Ať jich klidně přijde den a vzlítne vzhůru, halelu. Přijde den a vzlítne vzhůru, halelu. Jirka připomněl toho Karla. Víte, vy opravdu, u nás je to tak, že jak vidíte, všechno to vzniká teď před vašima očima, takže je to tuto je všechno světová premiéra. Ale Karel byl, jak jsem srovnával Dvořáka a Jirku, a Karel byl taky z toho soudku, protože on třeba na tu 12-strunou kytaru podle mě Jirko hrál snad nejlíp u nás, já nevím. No to především byl první, kdo na ní hrál, my jsme tu dvanáctku znali jenom z nahrávek americké hudby. U nás se v té době dvanáctka vůbec nevyráběla, nebylo možné samozřejmě v zahraničí nakupovat nástroje za totality. Takže on hrál na normální šestistrunou kytaru a jednou, protože jsme... Tak to vemem celý od začátku. Myslíš úplně od začátku, no, já už se nepamatuju. František Novotný přichází, tak... Bylo to tak, že jsme o tom nástroji jenom sněli. My jsme ho znali z nahrávek. Pete Seeger se doprovázel skvěle na 12-strunou kytaru, která tak cinkala, protože to byl nástroj, který jako loutna měl dvojité ostrunění. Loutna, na rozdíl od kytary, má každou strunu taženou dvakrát. A to o oktávu se liší každá ta struna. Je tam jednak horní oktáva, jednak dolní oktáva, na jeden tón naladěná, takže zároveň je to jako varhany, vlastně má to rejstřík, že je tam zároveň slyšet i oktávy. A tahle ta 12-strunná kytara je udělaná stejně, má také to dvojí tažení strun a to u nás nebylo dostání. No a protože jsme v ateliéru, kam ty si chodil a kam s nám nosil písničky a hlavně tam provozoval jednu atrakci, o které budu mluvit a na kterou doufám dojde. Já doufám, že ne. Tak to já zařídím, to se bude jistě líbit. Tak ano, tak tam František byl na každém představení a vždycky vytleskávám, byl s tím velmi úspěšný, no a já se vrátím k tomu, tak jsme tam jako jeden ze svých snů řekli, že bychom jednou chtěli mít 12-strunnou kytaru. A představte si, že na příští představení přišel pán a měl velký balík. To říkám speciálně vám. A přišel na pódium, když jsme hráli, podal nám ten balík, my jsme to rozbalili a tam byla vyrobená 12-strunná kytara. Zadarmo, nevzal si ani korunu. To říkám speciálně. A byl to někdo z Lubu, kdo to uměl a měl materiál k dispozici a tak. A
postavil první kytaru. A já jsem v té situaci řekl, Karle, já myslím, že ty seš ten pravej, který by se na to měl naučit. On si to vzal a za 2 měsíce natáčel v rozhlase na tu 12-strunou kytaru tvůj text, který se jmenoval o tom, bylo Dým jen dým. Dým jen dým. To byla první nahrávka na 12-strunou kytaru. Karel to znal jenom z poslechu a naučil se na tom prstínkama, tak jak Američani na to hrajou. Opravdu famózně, byl skvělý muzikant, tak konec konců, kdyby jsme šli ke kořenům, tady se o tom mluvilo. Takže Karel byl z muzikantské rodiny, jeho dědeček byl skladatel, jeho tatínek byl profesor, estetiky, strýc, učil na akademii hudby, byl z muzikantské rodiny, mimochodem dědeček byl členem českého kvarteta, hrál tam na violu, takže byl z muzikantské rodiny a byl také obdařen neuvěřitelným talentem teda. Takže takhle se ocitla dvanáctka v nástrojaři, teda v instrumentáři české populární hudby. Jsme zabočili za tím Kájou, takže samozřejmě bylo to báječné přátelství. A vlastně shodou okolností úplně poslední písnička, která vyšla na CDčku, tak vznikla z toho, že Karel, když byl u nás, tak já jsem měl teprve rukopis toho Blažení. A říkal, tak tohle je moje. A vzal tam básničku, která se mne objevila Lásko srdce moje. A napsal na to ale tak nádherný český blues. Je úžasný. Já vám tu básničku schválně přečtu potom. A bylo to do dneška, když přecházím křižovatku u Anděla, tak čekám, že jim je zazvoní telefon a tam se ozve Kája a bude říkat, poslechni, jak by to znělo třeba s foukací harmonikou. Jo? A takhle prostě to bylo, on to úžasně prožíval, takže to byla poslední písnička, kterou udělal, pak odjel na Korziku a už se nevrátil. A takže zbyla jim to odejmě lásko, to byla smůla všech smůl, hezký, jak on to nazval. Tady v té knížce se to jmenuje Obejmě lásko srdce. Tak Karlo, díky. Kdo je u vás doma dirigent? My jsme bez dirigenta. A kdo je u vás literární kritik v rodině? No tak, pojďme se povídat o něčem. Výdejší literární kritik je, to je, řekni, kdo je u nás kritik, a to je nejen literární, všechno, ale jo, tak jako, je to dobrý. Já si teďko přemýšlím, o čem bys chtěl povídat teď z té muziky. Nebo tady je ještě jedna věc, protože Jirka je člověk renesanční v pravdě. Úžasný. Jakože jsem hodně starý, to je pravda. Ale chtěl bych být takhle starý a takhle renesanční taky v tomhletom spojení. Protože... Jezdí na kole. Na renesančním kole. Za trest. Je v jednom kole. To taky. Je to, aby jsme jenom nešprýmovali. Jirko, kdy ti bylo tě někdy prostě, nebo vám oběma, kdy vám bylo úzko a kdy vám bylo pěkně? A jak na úzko, na trampoty?
Máte nějaké jste takový jako? Tak já myslím, že Zdeňka sice měla taky dramatický život, já jsem tady pár slov řekl tatínkovi a to samozřejmě pokračovalo ještě. Oni ho nenechali na pokoji, ani když už ho pustili z toho vězení a tak. Zdeňka zase měla tatínka, kterého starší možná budou znát právě zejména z roku 68, kdy Vladimír Tosek, tatínek Zdeňičky, byl významným redaktorem televizním a rozhlasovým a byl jedním z těch, kteří pak byli označeni za viníky tedy srpnových událostí. Takže emigroval i se Zdeněným bratrem, takže Zdena celé mládí prožívala jako dcera emigranta, který ještě ke všemu vedl, byl vedoucím redaktorem těch listů, což byl protirežimní zahraniční časopis, takže ta si v životě užila taky. Ale když tohleto všecko spočítáme, tak musím říct, že vůbec nemáme důvod si na něco stěžovat, protože když člověk se podívá do historie nebo kolem sebe, tak vidí, že vlastně měl báječný život a musíme za to být vděční. A myslím si, že hodně, tak jako pro tebe asi literatura, pro nás hodně znamenala ta muzika, kterou ti nikdo neveme a kterou ti nikdo nemůže zakázat a ve který seš doma a máš v ní prostě opravdu útěchu. Existuje jedna taková písnička, kterou si zpívali členové literáckých bratrstev, to jsme někdy 1450, 1500 nebo tak v té době, a ta se jmenovala... Prosím? V renesanci. Ještě dřív, ano, v raný renesanci. A ta se jmenuje O muziko ctné umění. A myslím si, že tahle úcta, ta je zase k hudbě, je skutečně zasloužená a jistě mě dáte za pravdu vy, kteří jste si taky zakusili všelijaká trápení, že muzika je druh činnosti, nebo jak to prostě umění, které skutečně umí utěšit a potěšit. Já vím, že jsi o tom mluvila, ale ty jsi vlastně spoluzakladatel a že umělecký vedoucí, se to říká, že zkrátka kapelník Spiritual Quintetu, který příští rok... To znamenalo akorát to, že jsem všechny přepral, no. Ano, můžu to potvrdit. To je tím, že zná těch hmaty. Takže stejně, já vím, že se o tom mnohokrát mluvil, jak to vzniklo, a tam bylo taky, já pamatuju, že jednou si přines dokonce na zkoušku dopis, že jsme se všichni toukli, že ti psali, jestli bys jim nemohl poslat, že založili také hudební skupinu po vašem vzoru a že by chtěli, jestli by Mirka nedodal několik veselých německých spirituálů, jestli se nepletu. Ono to historik bylo víc, vi? No jenom chci říct, že v té době není na tom nic divného. Teď my jsme se učili jenom rusky všichni, žádný jiný jazyky mládež neovládala, taky nebylo, proč se je učit vlastně. Jste učili východoněmecky. Ano, ještě k tomu východoněmecky. Z praktických důvodů, protože proto většina lidí neměla použití, nikam nás nepustili. Nikam jsme prostě nemohli, kde bychom ty jazyky potřebovali a mohli je využít. Takže nějaká dívenka nám, byla mladá dívenka, která mě napsala, jestli by slyšela v rozhlase anglicky naspívaný spirituál, nevěděla, jestli je to angličtina, tak napsala, jestli bych jí pár veselých německých spirituálů taky neposlal. A tak nás to samozřejmě pobavilo. Ale jenom jsem jí napsal, že německý spirituál žádný nemá. A to byly vůbec, to byla taková zvláštní doba, kterou teď mladí asi si těžko dovedou představit, když se četlo mezi řádky. Já vím, že byl krásný spirituál, který se jmenoval Má mula je za kopcem. Je to krásný o tom, jak zpívá. Máme to je název. Ano. A ten text byl Mám osla, mám mulu. A Mamula byl člen ústředního výboru. Takže my jsme zpívali Mám osla Mamulu. Takže my jsme, že když tak řekneme, to je Mám mulu, to špatně rozumíte. No, no,
nebylo to stejně nic špatný, to jste ho nezměl. Musím říct, že jeden z našich největších malérů bylo udání, které si všimlo jiné říčky. My jsme zpívali moravské balady, jednu dobu jsme natočili celý album moravských písniček, jmenovalo se to Šibeničky, to myslela Zdenička to jméno, ano. A protože balady jsou písně, které fungovaly jako černá kronika té doby tenkrát. Totiž lidé, kteří spáchali nějaký zlý skutek, se stali postavou z písně, z balady, kde je popsáno to, co udělal. Jsou tam někdy velmi dojemné věci. Milenec zhrzenej zabije dívku, která už s ním nechce nic mít. A jmenují se, jak to lidé v lidové poezii krásně umí a uměli, tak ona se jmenuje Evička, on se jmenuje Adam, zabil Adam Evičku, začíná ta písnička, v tom zeleném hájíčku to pokračuje. A ona ví, že on ji chce zabít a prosí ho a říká, ať ji nechá naživě. V tobě dušička, ve mně dvě. To je krása prostě té lidové poezie, když si vlastně vemte, že těm písničkám děčíme i za to, že si tu takhle pěkně povídáme česky. Protože písničky byl jeden z pramenů, kde vlastně přežila česká řeč. A obrozenci to dobře věděli, proto taky mnozí, se věnovali sbírání písniček. A já jsem jenom chtěl říct ten případ toho udání, takže my jsme tyhle ty lidové balady překrásný zpívali a jedna ta balada je o Fojtově synku. Ten Fojtův syn, Fojt byl starosta, jak asi víte, na Moravě jsem říkal Fojt, a Fojt měl syna, který ukradl koně. A prozradilo ho to, že šel na jarmark a tam si koupil krásné boty krásně šňůrované. Je tam prostě zdobené boty za ukradeného koně. A oni ho odhalili a Fojtův, tenkrát to takhle nefungovalo jako dneska. Když je někdo mocný pán, tak na něj nemůže spravedlnost dosáhnout. Tenkrát bylo tak, že prostě ukrad koně, skončil na Šibenici. Tresty byly kruté v té době. A takže ta písnička je moc krásná o tom, jak ten On byl tak pyšný. Ano, řekni krásný. To je. On byl tak pyšný, že žádal, aby ta Šibenice byla ale taky zlatem vykládaná. Aby to teda byla pozlacená, když věše jeho syna Fojta, že? Takže ať je zlatá Šibenice. A v tom písničce tedy je, že povězej Fojtova syna. A zase, Fojtík byl členem středního výboru v té době. A my, jak jsme uváděli tu písničku, tak tam někdo řekl, syn Fojta, malý Fojtík prostě. A pak se mluvilo o Šibenice a přišlo na nás udání, že na vystoupení žádáme oběšení soudruha Fojtíka. To nebyla ale legrace, protože já jsem učil na vysoké škole a samozřejmě za takovýhle přečin bych letěl, jako nevím co. Naštěstí už to bylo v roce 80, kolik? 9? 6. Ne, teda 6 asi, tak nějak. No a našli se lidi, kteří to nějak stopili, takže jako sice došlo hlášení, ale to nikam nedoputovalo na vedení fakulty nebo tak. Za to tam doputovalo, když už jsme u toho a jsme v té době nedávno pár dní tomu nazad. Já nemám rád, že to někdo říká to nazad, to se v češtině neříká. Tak jsme si ty události připomínali, tak jenom říkám, že co doputovalo až na fakultu a měli jsme s tím hrozný malér opravdu. Byla skutečnost, že jsme v předvečer prvního výročí Palachovy smrti zaspívali někde spolu s Bohdanem Mikoláškem, autorem písničku, která se jmenuje Ticho a která zpívá o tom, že se mladý muž
sám zabil. A teď ať je ticho a vzdáme poctu v myšlenkách jeho památce. A za tohle vyhodili 3 studenty vysokoškoláky, kteří nás pozvali na ten koncert. Jinak s tím neměli vůbec nic společného. Nic nespívali, nic neříkali. Pozvali nás na ten koncert a oni je vyhodili ze studia za to. Nám zakázali na půl rok činnost a Bohdan Mikolášek, který tu písničku zpíval, měl na dosmrti po zpívání a po hraní. Takže emigroval potom, protože prostě on bez muziky nechtěl žít, tak utek velmi riskantně. Tak za to, že se zaspívala písnička o tom, že byl nějaký Jan Palach, který se upálil, mohli znít. A to mě přijde na té totalitě prostě symbolický a nejhorší. Protože když člověk něco řekl a dostal po papule, dobře, můžeš si za to. Otvíral jsi si pusu, tady máš po hubě. Ale že za to vyhodí lidi úplně nevinný. A vy máte teďko na sobě, že kvůli vám 3 studenti vysoké školy byli vyhozeni a zničil jste jim život. To už si každý rozmyslí po druhý něco takového dělat. Tak to jenom jsme se dostali na nepěknou věc, ale je to potřeba si připomínat, protože potom člověk poslouchá lidi, kteří byli u procesu a starali se o to, aby to dopadlo, jak si panstvo přeje, a dneska říkají, co to bylo podle tehdejších zákonů. Že? No je to tak samozřejmě. To je tohleto krásnou tu úvahu, jako číst mezi řádky, tam jde o to, kdo čte, že samozřejmě díky to, že umíme číst mezi řádky, nám vlastně pomáhalo vždycky přežít. O tom krásný Deník Mahler povídal, že vlastně to je něco, vlastně smysl pro humor a čtení mezi řádky, že je něco, co je našemu národu velice jako vlastní, co nám pomohlo. A bohužel mezi řádky četli i ti cenzoři, ale ty četli něco opak. Takže smažme to, pojďme si povídat o nějaké obyčejnička. Mě to jenom připomnělo ještě 2 situace, kdy naopak jsme se lekli, že jsme udělali veliký malér, že jsme k tomu úplně nevinně. A to bylo jedna věc, kdy Jirka uváděl a najednou se zmínil, nevím vůbec proč, chtěl říct vycpaný medvěd v muzeu, ale řekl vycpaný medvěd v mauzoleu. A teď všichni se takhle, a mnohem víc možná, začali smát. A teď jsme říkali, tak jestli tohle doputuje teda kam nemá, tak to bylo malé. Jenom prostě takováhle, opravdu člověk přišel k maléru někdy úplně náhodou. Jednou po sobě přece umřeli ano, 2 papaláši, přestáhlí sovětského politbyra. A my jsme zrovna, když umřel... Večer, když vyšla ta zpráva. To byl vlastně třetí, že Brežněv, Andropov, Černěko, myslím, v tomhle pořadí, že to bylo. Ano. A když teda zemřel ten Černěko, to už žádný... Druhý teda právě, no to je důležitý, že umřeli 2 po sobě. To už nemá smysl. Že už se nedržel žádný smutek ani, protože už to bylo čas. Tak my jsme měli koncert ten večer a tam jsme zpívali, je to život na tom světě, že by člověk utekl. Ještě nezažil si jeden, máš to druhý smutek. A lidi se takhle začali smát. Oni prostě, jim nikdo nic udělat nemohl, ale nám samozřejmě, kdyby tam někdo byl, řekli, to byla umyslná provokace. Jo, vy jste si tu písničku zařadili a museli jste vědět, že se lidi budou smát. Ty jsi zmínila mauzolum, mě říkal Jirka Vejvoda, který se živil jako tlumočník, protože on je opravdu výtečný lingvista, že byl... Co to je? To je jako ten paleonto... Nepomohli jinak. Že byl s nějakou odborovou delegací v Moskvě, jako v té době největšího vlastně dozoru stranického, a samozřejmě vedli k mauzoleu. A měli přednost, říká, teď jako přišli jsme tu frontu, ale kousek jsme si museli vystát, říká, a v tu chvíli já jsem cítil, že se mi spouští rýma. Ale nedlouho předtím se někdo pokusil o atentát na Lenina, tam byl nějaký pokus, říká, tak tam stál co schod, tak stál voják se samopalem, říká.
A teď já jsem šel a teď jsem věděl, že se musím vysmrkat, ale bál jsem si sáhnout do kapci. Aby nemysleli, že taky sahám po nějakým granátu, tak jsem popotahl. A když vyšel ven, tak ten šéf té delegace, který říká, objal ho, říká, chlapče, já myslel, že vám mladým už to tolik neříká. Takže jenom, že si říká, mám to... Svět s náma houpá, řekl by. Vzpomíná ty šibeničky. Vemte si, jak
zcela takový obyčejný a zdánlivě nepoetický věci, kolik v sobě té poetiky mají. Já jsem si to uvědomil, že vlastně není nic, co by tu poetiku neměla. Básnička, poezie, to není to, že se něco rýmuje. Poezie je to, jak se umíme koukat na svět, kolik v něm vidíme barev, vůní, tvarů, kolik radostí v něm dokážeme objevovat. A pak jsou... Například vynikající sušenky. Vynikající sušenky, já si to netroufnu, protože já mám pak sucho v krku, když s ním sušenku. A Jirka, protože nemusí tolik mluvit, ale musí mluvit vlastně tady teďko. Tak já jsem se rozhodl, že vám jako nadpálek podám důkaz, že jsou věci, které jsou naprosto všední. V životě byste neřekli, že jsou, já to si totiž žádnou básničku nepamatuju, jak říká Jirka. Asi jenom 3-4 verší. Jedno je o slávě. Čas je jen vločka sněžná, co na dlaní ti taje. Ani se nenaděješ, je konec představení. Pak chvilku vzpomínka tu naši roli hraje, žlí dojde dech a ani ona není. To je o slávě. Mikuláše říká, vašme si trávy, ta jediná u nás bude šeptat na našem hrobě. A pak ještě jedno čtyřejší, který si vzpomenu, to je před zastavárnou. Nikdy nebudeme chudí, říká smrťák smrtce, vždycky můžeme zastavit něčí zlaté srdce. Tak to je před zastavárnou. A teď, abych dokázal tu poetičnost i v těch všedních věcech, tak mi držte palce, abych to nezvojtil. Všichni zejména dámy vědí, co je to váleček, že? Doma máte ho po babičce různých velikostí tvarů. Kdyby vám dámy někdy muž upadl jiné do léčky, každá z vás rychle pažit, už máte před doma válečky. Ne však proto, co vám právě Bůh pomsty šeptá do uší. Ten problém dá se zvládnout hravě, násilí dámám nesluší. Vlasové nudle domácí a vývar silný jako noha se vždycky více vyplácí, než vilné rady pomsty Boha. Marně pak jiná okem háže, marně vrtí svým zadečkem, tak zaválet to nedokáže, jako vy se svým válečkem. Pani magistr, dotaz. Pan doktor Novotný tu nikdy nepředváděl básničku na tři slova? Já bych to zamluvil. Ne. Já spíš, Jirko, pojď, kdyby se chtěl někdo zeptat z lidí. Ano, jako ano, prosím vás, zeptejte se, jestli tu někdy předváděl František Novotný básničku na tři slova. Nemám papír. Ano, nemáš paměť, nemáš talent, já vím. Ale prostě my jsme se s Františkem na pódiu setkávali hlavně proto, že František byl člověk, o kterém jsme věděli, že ho nemůžete dostat do úzkých, pokud jde o poezii. Mě to opravdu vyráží dech, já jsem se nikdy s ničím takovým nesetkal. Kdysi vystupovali, a to byli známí dva herci, už jména si nepamatuju, v televizi, když televize byla takhle velká, vypoukla, tak tam předváděli, že prostě dostal tři slova ten pán. Pak běžela celovečerní zábava, on šel někam do šatny a za půl druhý hodiny přišel a přečet dva verše, na ty, kde byla použita ty tři slova. A František nám nosil ty texty na písničky vždycky, nebo jenom samotné texty. A já jsem viděl, že je prostě, když jsme měli nějakou připomínku, tak okamžitě to přepsal, udělal to jinak. Já jsem říkal, Františku, ty by si mohl klidně, podle mě, dělat stejnou atrakci s tím, že prostě mi řekneme lidem, ať ti dají nějaká tři slova a ty na ně napíšeš podle
potřeby, jak budeš potřebovat dlouho, my budeme zpívat a na závěr třeba představení napíšeš básničku. A když jsme to zkusili poprvé, tak jsme ještě nedospívali druhou písničku a František měl, já nevím, celou stránku veršu na tři slova. Františku, prosím tebe, já jsem tu musel poslouchat vymyšlené chvály na sebe, tak teďko poslouchej chvíli pravdivé povídání o tý zkupnosti. Já jsem říkal, o něm je pravda svatá, ale už se nemyšlím. A tak já na ukázku, protože on to dobrovolně nikdy neudělá. Dokonce se chystá teď, nebo už vyšla? Se chystá kniha, protože už to vydalo na knihu. Jeho překrásné básničky na tři slova, které já bych nevypotil, ani prostě, kdybych na to měl naprosto neomezenou dobu. A on to opravdu umí neuvěřitelně a to lidi jsou pěkně zlomyslní. Mu dávají slova, na které vůbec nevěřím, že existuje rým do té doby. Neexistují. Ano. Prostě malou ukázku. Hosti jste tu vy, já. Ano, tak jestli můžeš splnit přání hostů. Přislo. Já mám připomínku. Kdyby pan Novotný měl dělat básničku na tři slova, vy jste na začátku říkal, že tu básničku někdo dělal a přitom bylo 2,5hodinové hudební představení. Dobře, my jsme to trošku přehnali. Tím jsem nemyslela, že bychom měli skončit. Tím jsem si říkala, že mezi tím, co by pan František vymýšlel. Ano, já myslím, že jednak můžeme povídat a jednak my ještě zahrajeme a František. Dejte mu hodně jednoduchá slova. Já nemám ani papír, ani tušku, já jsem to nemám, musím tušku mám taky. Papír je to, můžeš to psát na zeď, mimochodem. Tady má tušku, aby se... Ano, výborně. Ježišku z toho už se nedostaneš. No, já tady předtím jsem papír. Ale ty tu jistě nějaký ty básničky i máš. No, tak to chce víc papír, protože já to vždycky roztrhám. Počkej. On počmára blok. Tak já mám celou A4. Jo, no, tak, a buďte na něj milosrdný, nedávejte mu cizí kostrbatá slova. Takže tři slova. První tak slovo. To se bude hodit možná ještě. Miluška. No a je to tady, Františka. Miluška. Miluška. Ne, hezký. Dudák. Dudák. No to je ale hezký slovo. Třetí slovo. Ale to už je hezká rým, dudák, chudák, ale... Třetí slovo, prosím, hnízdo. Ano. Hnízdo. Ano, pan učitel. Miluška, dudák a hnízdo. Ano, pan učitel hnízdo. Učitel hnízdo, jistě. To je moto, jsou moc hezká slova. A protože už myslím, píše. Má dvě napsaná. Možná, že bychom mohli poprosit vás o hudební vstup. Ano. Dobře. A třeba i nejenom jednu píseň, aby měl pan Funovotný. On pokyne. Co to v tom bude? Tak mít, ten řídit znám.
Postu, než pan Novotný dopíše. Možná, že to už je. Končí. Ale přece jenom. A je to ptákovina. Když nemá Dudy, Švarda Dudák, Dorotce píše verše, chudák. Bez inspirace hryže tušku a myslí chvilku na milušku, která ho láká do hnízda. V tom píšťala v dálce za hvízdá. Tak vydá se těm Dudám stříc, a už je ubran z Drakonic. Já jsem vám opravdu věřila, ty vaše rozpaky, že teda dneska opravdu nechcete nic psát. Můžu k tomu něco dodat. Přátelé, vy nevíte, jaká je to hrůza, kde všude já jsem spocený. Bez Drakonicí. Teď vám chci říct, na takový ty slavnostní koncerty Spirituál Quintetu chodil Miroslav Horníček. To byl takový náš fanda a dokonce si pamatoval některé písničky. A my jsme se znali dlouho, protože celý život jsme si vykali, když jsem tam chodila paní byla, protože viděla, že jsem mlstná ústo, také mi vždycky něco dobrého chystala, ale on chodil na ty koncerty a Jirka ho vždycky vyvolal, aby něco vtipného řekl, taky takhle nečekaně, tak a on přišel a vždycky něco vtipného řekl. Já nezapomenu na Lucernu, na poslední, kdy já už jsem měl tuhle básničku za sebou, a Jirka to taky pana Horníčka vytáhl nahoru, Horníček byl vtipný jako vždycky, úžasně. A pak jsme stáli za souborem, který zpíval poslední písničky, já jsem mu říkal, Miroslave, vy netušíte, jaký já mám strach, když na to pódium lezu. A on se na mě podíval a říkal, Františku, to vy netušíte, jaký já mám strach, když mi na to pódium lezu. Já chci jenom dodat, že ve chvíli, kdy jsem viděl, jak se František strašně brání a jak já zneužívám toho, že vy budete na mé straně teda, tak jsem chvilku měl výčitky svědomí a říkal jsem si, jestli to nepřeháním, ale potom jsem si řekl, my jsme od Františka dneska dostali lahev čerstvě nadojeného mléka a plato vajíček, tak ať udělá taky on něco pro nás. Možná, že to mléko nadojil. Věřím, že to je biomléko bez tak... No
No jestli jsou to vajíčka od slepice a mléko nadojené před... od krávy. Teď už od krávy a nadojené před 4 hodinami. Tak. Původně jsem měla úplně jiný dotaz. K tomu se ještě můžeme dostat, protože to bylo avizované na letáčkách a na plakátech, takže bych nerada to opominula. Nicméně teď, když jsme se přesunuli tematicky k panu Novotnému, tak... a je tady taková humorná atmosféra, tak možná, že je místo i pro tento dotaz. Uprostřed léta jsem pana Novotného zastihla při vaření džemu z ostružin, kam pro zjemnění přidával banán. Já jsem si to musela poznamenat. Mně to přijde neuvěřitelná jednak kombinace, ale jednak to, že pana básníka, známého redaktora Českého rozhlasu, zastihnu při vaření džemu. Navíc ještě tam takhle improvizuje. Já jsem v zákulisí to zmiňovala před Tichotovými. A protože to nebylo poprvé, já pana Františka mám tu čest znát už několik let a mám pocit, že už v nějakém telefonátu už takhle něco právě proběhlo, že jo, zrovna vaří, zrovna peče. Ještě navíc jsme měli i tu čest ochutnávat jeho štrůdl a tak. Tak před těmi Tichotovými ten štrůdl opravdu on pekl a byl dobrý a jedli jsme ho. Nicméně, když jsem to slyšela v těch telefonátech, tak jsem říkala Tichotovým, jestli náhodou pan Novotný si s tím spíš systematicky nevypracovává svůj obrázek, aby vypadal image. Jako... Ano, image, přesně. Že teda jsem tam při těch telefonátech utrousí, zastihla jste mě při... Vaření, je to skutečně pravda. Ale já musím říct, dneska jsem mluvila s Františkem. Povídejte, prosím, jste mluvila málo dneska. Mluvila s Františkem po telefonu, to bude rychlý. A on říkal, moment, já zrovna dávám koláč do trouby. K tomu džemu, Ivanko, všichni hudebníci čas od času rádi džemují. Jirka taky krásně čemuje a opravdu skvěle vaří. Já k tomu dodám jenom to, co už tady bylo řečeno. Teď já mám, říkám, že František dělá image tím, že píše básničky, protože jinak je to kuchař, prosím. Pavana za 10 čvrstkových medvědků je svědectví. Takže já vám předávám zpět moderátorské žezlo. Já už myslím si, že je konec, že už ano, je. Ano, prosím vás, chcete se někdo něco zeptat? To je důležitý teďko. Kolik dáváš těch banánů? Podle toho, kolik ostruží. Ne, ano, prosím. Kdyby dáte kuchařku. Veršovanou. Kuchařku nevydám. Veršovanou. I samozřejmě už i toto bylo, dokonce existuje brněnská skupina, která se jmenuje Šprušle, která recepty zpívá, jo. Něco jsou zpívaný recepty, je to docela pěkný, jo. Ne, kuchařku myslím si, že to nevydám, těch už je moc. Ale musím říct, že Magdalena Dobromila Retigová je také autorkou jedné krásné písničky, Jablíčka se jmenuje, my jsme ji nahráli, a autorkou je tato kuchařka. Takže nejseš první. No jistě. Jenom zachraňuješ pověst mužů. Tak, ještě se chce někdo něco zeptat? Už se lidi bojí. Už je to hodina a půl, aby vám mluvil výtah nebo něco. Máte někdo nějaký dotaz? Já bych tam když tak došla s mikrofonem. Pomysleli jste si před lety, že opět po 30 letech budete zpívat na demonstraci? Jestli máte na mysli tu 16. listopadu, co bude? Nebo jestli jsem správně rozuměla teda. Jestli jste na začátku své kariéry, jste si někdy mysleli, nebo že po 30 letech,
Nebo že po 30 letech budete zase znovu na demonstraci. Spíš jednou budete, že budete dál My, vypadá to možná trošku jako, že se chlubíme, budeme na docela mimořádné akci. Dostali jsme pozvání, abychom udělali koncert jeden v New Yorku a jeden ve Washingtonu pro americké krajany a veřejnost, kde se bude připomínat 30 let, na které tedy vy máte namířeno. A jinak jsme měli teď před týdnem velkou čest, že ve Valštejnské zahradě se symfonickým orchestrem FOK jsme měli společný koncert, kde jsme zpívali písničky z listopadu. No, a jinak, jaký jste měli pocity, když se ty vaše písničky, myslím, tak to trošičku bylo i myšlený, zpívali v takových těch přelomových letech naší historie? Člověk tomu těžko věří. Já bych se vrátila k tomu, co jsem předtím měla na jazyku, co jsme inzerovali, když jsme avizovali tuto akci. A tam se říkalo, že pan Tichota bude mimo jiné povídat o paleografii. Já sama jsem si teda musela vyhledat, co to je. A popravdě řečeno, budu ráda, když tady o tom pan Tichota něco popovídá. I také proto, že pan Tichota na začátku, když jsme spolu začali komunikovat, říkal ano, rád přijede a tak. A jeho přáním bylo trošku vybočit z té spirituálovské krabičky, ač teda spirituál už bude slavit úctyhodných 60 let. Mimochodem i to je důvod, proč moderátorský post je pana Františka Novotného, protože jenom spirituál kvintet bude slavit 60 a pořád je to skoro o 20 let víc, než je trvá můj život. Takže vidíte, že jako já si na toto pódium v žádném případě dneska jsem nemohla stoupnout. Takže, pane Tichoto, vrátím se k té paleografii a chci vám aspoň tím trošku splnit to přání, aby se mluvilo o něčem jiném než spirituál. Tak už jsme vlastně o tom mluvili. Hudební paleografie je nauka, která se zabývá starými notacemi. To znamená, že zápis zvuků se samozřejmě postupně vyvíjel. Roli v tom velkou hrála proměna hudby, která samozřejmě postupovala jako každé umění a jako každá lidská činnost se postupně zdokonaluje, tak bylo potřeba to písmo přizpůsobovat nárokům, které stále složitější hudba na ten zápis měla. Dneska, když odbočím naopak od té velmi staré doby, která nejdřív vůbec neuměla ty věci zapisovat, a pak se objevily první pokusy, které byly schopné akorát naznačit, jestli melodie se pohybuje nahoru nebo klesá, tomu se říká neumy, a pokud ten nápěv neznáte, tak z neum se... Promiň? Já jsem chtěla říct, že to je můj případ, neumím, tak používám neum. Takže prostě pokud neznáte ten nápěv, což se u těch současníků předpokládalo, tak ten neumový zápis vás to nenaučí. Ten vám jenom řekl, že to šlo nahoru, o kolik neumí říct, o kolik to šlo dolů, také ne. Pak se samozřejmě začalo uvažovat o tom, že už je potřeba zachytit tedy přesně ten pohyb a k tomu se zavedly do té notace ty linky. Každá ta linka představuje určitý tón a ten pohyb mezi těmi linkami tedy už představoval tohleto všechno. Tohle všechno dohromady je paleografie a k tomu je potřeba jenom říct, že to je velmi jako každá historická věda, velmi nafukovací balónek, protože jde o to, co všechno chceme zjistit. Protože svět je velikánský a hudba se vyvíjela ve všech oblastech světa, kde žili lidé a každá ta populace a každý prostě ten díl světa si vyvinul svůj způsob. Čili je mnoho způsobů, člověk se musí naučit mnoho věcí, aby ovládl tuhle tu starou techniku zápisu zvuku. No a dneska jsme dospěli tak daleko, že už nestačí ani ta notace klasická z těch linek a tak dále, protože ta hudba už nerespektuje, neprobíhá jenom v těch mezích daných těma
linkama zachytitelnýma, jsou tam všelijaké zvuky vmíchané, takže se používají grafy, udává se časový limit, kdy ten hráč může hrát cokoliv, vymýšlet si a tak dál. Takže to staré období zpracovává paleografie. A já už jsem vlastně o tom mluvil, protože do paleografie jsou zahrnuty tedy instrumentální notace, které byly, no, které jsou těžké, tím pádem, že se jednak zapisovalo totéž v různých koncích Evropy jinak a hlavně, že nebyl jednotný typ nástrojů. To by nám jistě řekl tady výrobce nástrojů, když dělá historické nástroje, že existovala renesanční loutna, existovala barokní loutna, existuje arabská loutna, mimochodem to slovo loutna je z arabštiny, protože tam to je nejdůležitější nástroj jejich hudby lidové a říkají mu al-ud. Al-ud znamená dřevo. Al-ud je dřevo. A z toho vzniklo přesmičkou laud. A to se stalo základem pro jméno toho nástroje ve všech možných jazycích. Laut, laute, liut, já nevím, lutňa a jak se ten nástroj jmenuje. Čili tohleto je, to všecko patří do hudební paleografie. A jenom ještě řeknu, že ta arabská lutna se od evropské lišila tím, že nemá jako žádný nástroj arabský, neměla pražce, protože arabská hudba používá čtvrttóny a všelijaké mezitóny ještě, takový ty vzliky a nářky orientální, které nejdou na pražcovou loutnu zahrát. Zatímco evropská hudba orientovaná po půltónech si rychle vytvořila převazy na té loutně, ty pražce byly jako jenom střevovej převaz přes ten matník, a tak tedy vznikl ten nástroj, který vedl až ke kytaře, která dneska mezi mladými lidmi po celém světě asi je také nejužívanějším nástrojem jako loutna kdysi. Tak promiňte, to už bylo hodně učené. Já myslím, že vrcholem večera byla krásná. Ne, já mě ještě si do toho můžu skočit teďko. Prastarý problém muzikantů je taky paměť. Stává se třeba, jak ty to řešíš, když ti vypadne text, a jak ty to řešíš, to už si nepamatuju. Ne, nechá se, je vůbec možný, aby ti vypadl prostě melody nebo něco takového? Je to velmi dobře možné. Ano, dneska jsme... Tak jo, Františku, děkujeme za... Takže, ale jak ty řešíš ten... No, jednak kolegové to zaregistrujou, takže okamžitě se snaží vypomoct, tak jako i já. Třeba se snažím vypomoct jim, když se jim něco takového stane. No jednak prostě doufám, že se chytím. No. Irena Budvajzrová, která byla naší zpěvačkou předposlední sezóny tedy, dlouhou dobu, tam měla na to osvědčenou metodu, když nevěděla, jak je dál text, tak zpívala Svět je totiž na prodej. Do všeho. Prostě ať tam bylo cokoliv, tak zaspívala Svět je totiž na prodej a my jsme věděli, že si nevzpomněla. Ne, je to fakt, že tohle se může stát i velký mistrů, to krásně Karel Gott vzpomínal při setkání s Donutilem, jak jeden operní pěvec měl zpívat Arii Lacrima Christi, že jo? A přišel na pódium a nic. A teď ze všech stran zvolal Lacrima Christi, Lacrima Christi. Ze všech stran se uklonil a odešel a říkal, mistře, ty jsme vám to napovídal. Říkal, což o to teď znám, ale na melodii jsem zpíval. Že by mi vypadlo, to se mi nestalo. A Jirko, to by vypadlo? Ne, taky to, že já si žádný nepamatuju, nemůžu vypadnout. Tak, a jsme vlastně u finále. A já vždycky, když jsou takové besídky, tak já mám na finále dvě věci. Jsou tu dva báječní, úžasní lidé se mnou. A já myslím si, že taková jako věc by se měla zakončit důstojně. Třeba mám, jestli vydržíte 5 minut, tak tu mám takové dvě věci. Jedna je modlitba vdané a plně zaměstnané vytížené ženy,
A pak je tu jeden takový malinký fejetonek. Tak ta modlitba napřed. Milý Bože, dnes se mi zatím daří. Ještě jsem nenadávala, neskuhrala nad tím, co mě bolí. Nestratila sebeovládání, nebyla jsem mrzutá, nevraživá, ani sobecká, ani bezohledná. Ještě jsem nebyla protivná, nehádala se s mužem a nekřičela na děti. Nestěžovala si na nic, ani na šéfa. Ani tu čokoládu jsem si nedala. Dokonce ani kreditku jsem nevytáhla. Ale asi za minutu vylezu z postele a potom budu opravdu potřebovat. Je velmi nesnadné najít štěstí v sobě, ale najít je jinde je nemožné, řekl dosi moudře. Možná, že i v tomhle čase přijde od příběh člověka, kterého znám. Byl věřící a snažil se objevovat diamanty v oblastcích všedních starostí. Do kostela moc nechodil, ale s Bohem si uměl povídat. Na jedné opuštěné polní cestě bylo místo, kde nebe jakoby bylo na dosah. Byla to docela obyčejná polní cesta, od vesnice k lesu, dva pruhy kamenů a hlíny, uprostřed zelený pás. Na mezích kolem vonila v létě mateří douška, svítily kopretiny a vlčí mák a na podzim se červenaly šípkové keře. Nad hlavou až čítankově trilkoval skřivánek, kolem krásná krajina zkrátka, takové místo, že bys hymnu zpíval. Tam chodil, když mu sevřeli srdce trampoty světa, nebo když mu duši rozespívala písnička radosti. Když mu umřela mamka, když se potřeboval s dětím rozdělit o krajíc lásky, když našel ztracené dítě, když zkrátka potřeboval na tuře životem odhodit z batůšku trampot pár kamenů. Když se potřeboval ujistit, že jde správným směrem. V poslední době nějak stále víc cítil jakousi marnost života. Znělo to jako vzliknutí nad nespravedlností světa. Tam hulákají kanóny, tam umačkává váha peněz spravedlnost, tam se vylévají vody z břehu, a ve tyho životě jsou plně vykřičníků zloby a násilí a naději, aby spohledal. Tak kde jinak vzít naději v takovém čase? Tak poklekl na své cestě, nalistoval na jazyku všechny své výhrady, touhy, stížnosti a přání. A najednou si všimne, že kdosi klečí vedle něj. Nevěřícně se podívá a vidí, že vedle klečí Bůh. Ke komu? Ke komu ty se modlíš, ptá se Boha udiveně? K člověku, můj milý. K člověku. Víte, a já myslím, že je prima, že je mezi námi spousta báječných lidí, s kterými je ten svět vždycky, aspoň na krapáček, lepší. A jsem rád, že je tu máme mezi sebou. Zdeníčka Tichotová, Jirka Tichota. Pěkně povídat, pěkně hrát a zpívat umí kde kdo. Ale pěkně naslouchat umí málo kdo. A vy jste moc pěkně naslouchali a my vám za to tuze děkujeme. A kochali se! Děkujeme za krásný večer. Nevím, jestli by to bylo moc troufalé. Někdo odchází, nechť odcházejte. Ale můžu poprosit ještě o jednu poslední písničku nakonec? Františko.
Čerstvý být. Aha. Jsi práce. K tomu, na co se tady vzpomínalo a na co padl i dotaz, poprosím Zdeničku o jednu písničku, kterou jsme si jako vzpomínky napsali. Kdybyste měli chuť, tak se můžete zapojit i zpívání. Budu předříkávat, i když to půjde do prázdna. Jak čerstvý vítr tenkrát vám, kraj se v něm vznášel, zlatem hrál. Skřivá krása až dech brál a pod lípou Bůh tiše stál. Byl srpen třetí pondělí, dospělí a kolem nás se splašil svět, dětem to budem vyprávět. Jak čerstvý vítr jak tenkrát vám, kraj se v něm znáš, kraj se v něm znáš. Panu Novotnému. Děkujeme vám všem, že jste byli
krásným naslouchajícím publikem. Můžu vás pozvat na listopadové vícehlasy, které zatím nevíme přesné datum, ale máme naplánováno, že přijede paní mezosopranistka, moderátorka Martina Kociánová a do tandemu si vybrala moderátora, cestovatele, dokumentaristu pana Petra Horkého. Kdybyste chtěli, jsou tady k nahlédnutí tituly, které máme od spirituálů, nebo zkrátka jsou to tituly, které nějakým způsobem souvisí s Tichotovými nebo s panem Novotným. A tady nalevo jsou nějaké tituly, které přivezl pan Novotný. Není jich mnoho, ale pokud by někdo chtěl, možná, že by byly i na prodej. Můžete se podívat. Ale určitě ty tituly z knihovny teda na prodej nejsou, ani nejsou k odnášení, maximálně kdo je náš čtenář, tak jsou k půjčení. Děkujeme moc krát za vaši přízeň, hezký večer.